Halo. Ahoj, já jsem Čvínek a dneska tě naučím switchovat heel flip. Na to potřebuješ čepici, asi tak zhruba takhle, asi takhle. Dobrý. A tenhle trik potřebuješ umět dva triky. A to je switch heel. No. No, tak to bylo switch heel. Já o tom prásku. No. Posunula čepice trochu, tak jsem si musel spravit, abych to prostě dával. Chápeš? Ty píče. No a teď vlastně dohromady a máš switchovat heel, že? Tak. Zkusím ještě. Ne, vždy se prostě zadaří. Tak to už není moc dobrý, jakože. Ale tak do třetice všeho dobrýho. Tak. Paša. Hej kámo. Musíš to prostě hrotit. Tohle je switchovat heel? Musíš to hrotit a dávat a asi takhle. Ne, proč? Bože, kurva. Padlo ti to, máchale. Kurva. Už bych mohl, ne? Tak kurva. Jo. Jo. And this is how I do it, man. Takže hodně. Yes. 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 Takže hodně trpělivosti u tohohle triku, vidíš, že prostě to nejde na každý. A peace. Jo.